máme letošní ročník Hořického sochařského sympózia v rámci nábřeží sochařů v Hradci Králové. Kolik se letošního roku účastnilo sochařů? V letošním roce bylo vybráno 5 sochařů, jeden tedy nepřijel z důvodu ceny letenky, byl z Indie. A jinak zde vytvořili díla 4 sochaři, jeden z Polska, druhý z Číny, třetí Nizozemsko, čtvrtý Česko. Každoročně se potýkáme s kvalitou pískovce. Jak tomu bylo i letos? Dostali jste kvalitní kusy, anebo to jednání bylo složitý? Dostali jsme lepší kusy, než jsme bývali v minulosti. To je sochař z Číny, Dongliang Li. Vytesal z kamene kus čínské zdi s nadsázkou, že to je jeden Číňan a za ním přijde dalších 5 milionů Číňanů do Hradce Králové. Baba, mama. Sěnky baba, mama, to je děl-sůdě, jíge bíjel mají do topí. Sěnky, vodě, fůmůčin, baba, mama. Co vás oslovilo účastnit se Hořického sochařského sympózia? No, co mi oslovilo? No to je, že to je, já tak doufám, že to je nejlepší evropské sympozium. Sochy tady na nábřeží jsem viděl a právě protože jsem viděl, že tady v tom prostoru výborně fungují, tak to bylo jenom další plus k tomu, abych se sem hlásil. No. Letos je to vlastně 9. ročník nového sympózia, 8. ročník nábřeží sochařů. Každoročně. Už jsme tady v Hradci otočili 42 soch. Sochy se zde vystavují na rok, pak se některým, které se zvláště líbí, prodlužuje mandát zde na nábřeží. A poté jsou transportovány zpět do Hořic, kde jsou umístěny v sochařském parku číslo 2 u svatého Josefa.